Třeba mě za to zabijte, ale videa z Clash Royale prostě budou častěji. Ahoj, zdravím tě, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Clash Royale. Už mám pocit druhý nebo třetí za tenhle ten měsíc, což je poměrně nezvyk. A to všechno jenom díky vaší podpoře. Já když se dívám na svých posledních 7 videí, tak tady vidím Reddit 50-50, 4000 views, Happy Wheels 7000 views, Royalko reakce na Royalko 20000 views, Royalko necelých 30000 views, Brawl Stars 5000 views, Granny 8, Woody Redder 7. Prostě jsou to videa, se kterýma jsem si dal práci. Se všema těma videama jsem si dal práci. Jak jistě víte, v posledních několika týdnech jsem šel hodně do mínusu. Řekl jsem si, že s tím budu muset něco udělat, než přijdou týpci v černých oblecích z YouTube, vykopnou mi dveře, seberou mi button a ještě mě tady zmidlej, takže... Takže jsem si řekl, že abych zamezil mínusovým hodnotám a zároveň vás potěšil, tak Clash Royale nasadím trošku častěji do mých videí, protože já k vám budu opravdu upřímnej, jak teďka točím Clash Royale míň a zároveň vy o něm furt mluvíte. Prostě není video, neexistuje video, aby tam aspoň třetina komentářů nebylo o tom, kdy bude další Royálko. To video může být úplně o čemkoliv a stejně se tam tady těch komentů najde tak 100. Pod videem je 250-300 komentářů a z toho 100 je tam jenom o to, kdy bude Royálko. Takže jo, chápu, máte o to zájem. Já jsem hrozně rád, že je o to zájem, protože pak to baví i mě a jo, Clash Royale částečně zpátky. Už to nebudem dál komentovat. Ale ještě předtím, než se vrhneme do dnešního let's playe, může samozřejmě dát like po tohle video, přihlásit odběr a zakoupit merch pod prvním odkazem, který je v popisku. To je všechno, nebudu to už dál zdržovat, my se jdeme vrhnout na dnešní video. Co tu máme? Máme tady... zvuk jsem musel slumit, to tu máme. Potom máme tady teda v questech 300 goldů, ty si vezmu, děkuji pěkně. Pozor, můj klan, ve kterém bylo jenom 5 lidí, se úplně rozrůstá, dámy a pánové. Sakra, ne, to bych musel odpovídat na ty requesty. Lidi, pokud byste se chtěli připojit do mýho klanu a zase toho trošku rozjet, přestože to asi už nikdy v životě nebude jako dřív, pokud byste se prostě chtěli připojit, samozřejmě můžete. Já tady teďka nastavuju v tom klanu, abyste se mohli připojit kdykoliv a aby to nebylo na ty invity. Teďka se můžete libovolně připojit. Prvních 45 lidí tu má samozřejmě místo. A já vás tady rád všechny uvidím. Takže to bylo ke klanu, připojujte se. Věc, který se v dnešním videu budeme věnovat, je tady ten special event Goblin Giant Draft Challenge. Je to jednoduchý, za 6 výher dostanete tuhle tu kartu a je to draft. Já mám hrozně rád drafty, protože nemůžete si vybírat vlastní karty. Je to, dá se říct, fair, že nikdo nehraje se svým deckem a je to opravdu o tom, jak tuhle tu hru umíte hrát a jak v určitý chvíli umíte zareagovat. Několik měsíců jsem prostě nehrál draft battle, takže na tuhle tu bitvu jsem se upřímně těšil. Nevím, co dělá ten Goblin King, nebo jak se to jmenuje. Přísahám, že vůbec nevím, co to umí. Bojím se, že z toho ještě vylezou goblini. To byl můj tip a samozřejmě co jiného by tam bylo, když měl na zádech nějakou blbost a v tom byli ještě. Teď jsem si tady malem rozbil mikrofon. Hog Rider, nevím, co může mít na vzduch. Zkusíme to. Je to prostě takovej hloupej nápad a uvidíme, jak zareaguje na tohle. Jestli hraje nějaký zep nebo nějaký spell, o kterém já nevím, hraje tuhle tu hordu. Ta by se mohla rozbít částečně. Já asi našetřím těch 10 elíků a hodím tam ty 3 muškety na mirorovaný, protože budou mnohem silnější a on si vyplácal svůj spell. Takže já si myslím, že tím ho překvapím jak svině. Navíc ty barbaři půjdou rychle dolů. Takže máme tady 3 muškety. On mi je lognul a uvidíme, co ještě udělá. Pravděpodobně pošle toho velkého sviňáka. To je takový můj tip. Pokud na to bude mít elík, což asi nemá. Měl, nevím proč to neudělal. Každopádně teď jsem mu tam docela solidně ubral. Položím Royal Recruity, nemám teďka vůbec co hrát. A Skeleton Barrel hodím. On bude házet nějaký miniony nebo něco, že jo? Tak jako tak, hodím tam raketu, protože si myslím, že tam prostě něco hodí. 300 hitpointů. 187, tohle to už je na fireballku, to je dobrý. Takže já jsem ho dorovnal a na levý straně mám hrozný náskok, nebo dorovnal, ještě jsem ho nedorovnal, ale prostě ho dorovnám, jasný. Musím už konečně sundat tu towerku, ať mám klid. A teďkon, na miroruju fireballku rozhodně, tady jsem nemohl udělat nic lepšího v tuhle tu chvíli. Teď nejspíš půjde Hog Ridera nebo něco. Překvapilo mě, že nešel, já nevím, co mám dělat, já fakt nevím, co mám dělat. A teď si myslím, že ho dokážu překvapit, třeba mušketama jsem... Já nevím, jak je on silný, jestli ho můžu takhle sarannout. Je takhle, on je luknutý na towerky, tak to jsem třeba ani nevěděl, ani nevím, co z něho leze. Spear goblini, naštěstí jenom 2, to je v pohodě. Jsem ho totálně dohnal a raketa by ho stejně zabila, vyhrál jsem to. Tohle byla docela close bitva.
Ale naštěstí jsem si poradil. Doufám, že to prostříhám tak, aby to bylo koukatelný, protože byla dost dlouhá a ke konci už i nudnější, ale tak jako tak jsem ji vyhrál. Crown čestka, moje jedna z nejoblíbenějších čestek a po takové době jsem si ji otevřel. Nic úžasného z ní nepadlo, ale věřím, že si v dnešním videu ještě nějakou otevřeme. 5 goblin hatů, jsem s nima, beru všechno. On mi dal graveyard, což znamená, že já když položím, teď zjistím, jak se reálně jmenuje. Goblin giant to je, není to goblin king, je to goblin giant. Takže já když položím teďka goblin giant a ještě mám Royal Hogit, jo, nejsem si jistý, jestli jsem tu kartu někdy hrál, ale vím, že existuje. O téhle kartě ještě vím, jo. Tak teď si myslím, že mám strašně silný push. To je luxusní push. Teďka on vyplácal všechen elixír. A já můžu udělat push ještě Goblin Giant na jedn... A za Goblin Gianta hodím Graveyard, přesněji před Goblin Gianta. A jdem to zkusit. Ne, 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 fajn. Tak jo, jdeme na jedvičku. Ten Tombstone tady úžasně distraktuje toho draka. Fakt, ale jakože úžasně. Já tady ještě zepnu pro jistotu. Towerka tak jako tak půjde dolů, to je jistý. Stejně tak jako ta moje. A jo, půjde dolů, už je dole. Ale pořád vedu. A když říkám, že vedu, tak vedu fakt jakože o dost. Teď, aby tady nepřehodil nějakou kravinu ještě. Teď jsem tady distrakl ty Royal Recruity. A teď jestli tam dá něco zepovatelného, tak to zepnu. Ono asi nebude třeba, dámy a pánové, já tam stejně hodím ten zep teda. Ale 380, 150, už je to prostě pryč. Tohohle týpka jsem si podal. Konečně nějaká rychlejší bitva, která pro mě dopadla naprosto úspěšně. Další free crown, to už máme druhý v řadě. A na Crown Chestku to ještě vůbec nevidím, ale sebereme si Spear Gobliny a pokračujeme dál. Nevím úplně, co mám dělat, lognu to, určitě to lognu. Protože ten Dark Goblin mě fakt přesvědčil, že bych měl logovat. A nějak tak jsem ty obě strany ubránil, ale teď jsem zahodil telefon, proč jsem to udělal, nechápete, já to taky nechápu. Nevšiml jsem si, že by tam měl něco úplně extrémního proti mému balónu. Takže ho tam hodím a uvidíme, jak bude reagovat. Giant Snowballu, to jsem ani třeba nevěděl, že může hitovat vzduch. Každopádně, s tím balonem mi ještě pomohl. Já mu poděkuju. A teď jak zareagovat? Takhle, furt zapomínám, že to vůbec nic nedělá. Jakože se to lokuje na ty towerky. Takže víme, že proti mému balonu nemá absolutně vůbec nic a mě už teďka jenom zbývá bránit tu zem, protože tam mám zase docela problém já. Budem bránit levou towerku, protože tam se bojím lognem to. A já si myslím, že on tam ještě hodí ten zep prediktivně. Nehodil. Každopádně, teď tady mám zase push já. Takže to zkusíme takhle. Ty Royal Recruity jsou nějak silný, ne? Já jsem nevěděl, že oni dokážou hitovat tak hrozně moc. A budu doufat, že to dopadne tak, že on mě nahituje na obou towerkách, ale já mu tu jednu prostě sundám na nulu, na rozdíl od něho. Jedna towerka je dole, teď jenom to tady ustát. Kdyby se ten Magic Archer loknul, tak si myslím, že to dá, ale jedna vteřina dokonce, nestihl to. Já si myslím, že kdyby měl tak minutu dvě navíc, tak to zvládne a dodělá mě, ale nepovedlo se mu to. Což znamená třetí výhra v řadě. Je vidět, že ve mně ještě pořád tkví nějaký ten skill. To prošlo bez problému. Na druhou stranu dáme Ghosta, uvidíme, jak bude reagovat. Teď úplně nevím, s tou pekou jsem nepočítal, tu jsem ani nevěděl, že má. Tady mu to šípnu, protože hitnu towerku a všechno ostatní. Royal Ghost na druhé straně udělal docela slušný bordel a mám ještě kanon, takže ta peka rozhodně neprojde. To by musel hodit něco fakt šíleného, aby ta peka prošla. A to si myslím, že nemá. Kanon karta se bohužel lokla na towerce, to je jako docela blbý, to jsem čekal, že se lokne na tom kanonu, ale nějak se tam objela tak, aby byla na towerce, takže ta tam udělala úplně všechnu práci momentálně. Ale ještě tady mám toho Huntera, kterého jsem předtím v cyklu neměl a ten zase pomůže dost příště. Dáme Flying Machine, protože má range jako kráva. A myslím si, že se lokne na té towerce. Jeden hit, další. Dobrý, nějaký ty tam byly, to jsem potřeboval. V pohodě. Už jde peku na druhou stranu, což znamená, že já půjdu Goblin Gianta na druhou stranu a hned za ně dám Huntera, protože jsem zvědavý, jak to bude teďka bránit, když vlastně dal peku na druhou stranu. Uvidíme, jak se poradí. Mám připravený šípy, protože si myslím, že půjde miniony. Právě jsem během vteřiny přišel o obě towerky. Ogi, to se ti povedlo. To jsem zahrál fakt úžasně, jemu teďka už zbývá jenom bránit. Takže mám půl minutu na to, abych zabil tu peku, co tam je. A ještě to vyhrál. Doufám, že tohle není ta challenge, kde můžete prohrávat. Já mám pocit, že to je taková ta snadná, ve který vlastně můžete jenom vyhrát. Archerky, tak ty mi za stolik nevadí. Jeho RG je dole. Spear Goblin je taky půjdou dolů. Tu už jsou taky dole a teďka ještě tady má archerky. No. Já jsem dost spokojený, teďka mu tady všechno zastavím Mega Knightem. Brání Lumberjackem, Nightwitchka to odnese, Mega Knight možná taky, ale furt, jeho towerka je dole. Takže já hodím třeba G-Gang.
A uvidíme, co to s ním udělá, jestli vůbec bude ještě nějak reagovat. A furt reaguje. Neříkám, že bych to na jeho místě vzdal, ale už bych byl fakt jako docela zoufalej, protože to, co to, jak ho tady já teďka sundávám, to je docela jako hodně. Skeletoni na gardy, na archerky, fire spiritky a towerka téměř bez hitu. On tam má ale taky toho swarmu hodně. Takových těch lehkých jednotek, který snadno zastavíte. A tak teď nevím, jak to mám udělat, ale jo, to se nějak povede, to je úplně v pohodě. On mi prakticky vůbec ještě nějak neublížil. Ale ten toho Royal Gianta tam ani nechtěl takhle dobře položit, to byla prostě blbá náhoda, která mu vyšla, no. I přesto, že mi tam ten Lumberjack udělal fakt jakože docela slušný binec, tak nemá šanci mě už porazit ani s tím Royal Giantem, který ho tam teďka položil, protože dvě mušky se otočí na towerku. On tam hodil bety na poslední chvíli. Je mi úplně jedno, že mi tu jednu towerku sundá, protože já si ho chci sundat na tři a možná, že to zvládnu. Bohužel, ale kdybych měl fakt ještě chvilinku navíc, tak ho na ty tři sundám. Takže tohle to byla další výhra. Dvacet jigingů je mých a jdeme dál. Boom, towerka! Tak s touhle s tou věcí jsem nehrál, ani nepamatuju, ale jakože fakt. To je karta, kterou jsem si dal snad do mýho úplně prvně mnou složenýho deku. A to je fakt jako legendární karta, ta je tam úplně od začátku, mám pocit. Nebo ji přidali nějak úplně hned po vydání a je to fakt hustý. Přemýšlím, jestli vůbec budu nějak reagovat na jeho huntera, protože on na tu dálku fakt neudělá zase takový binec. Takže hodím golema, hodím ho na druhou stranu. Teďka tady hodím fireballku, jestli hitne i Meganite, tak to bude dobrá fireballka, jakože byla. A teď ochráním toho Wizarda banditou, která tam před něj vletí. Vletěla tam dost dobře. A teď kdyby ta bandita ještě uhla, tak by to bylo docela dobrý, ale bohužel. Tady dám golema. Yes! Zachránil jsem to. Zachránil. A teď se tady otočí všechno a ta mini horda se postará úplně o všechno. Já teďka dám Ice Golema, protože jestli bude reagovat malýma goblinama, tak se o to postrám. Jeho jedna towerka jde každou chvíli dolů a ta druhá si myslím, že se za chvíli taky rozpadne, když tak tomu napomůžu ještě tady odsuť takhle. On mi nakonec nesebere ani jednu, minimálně v to doufám, snažím se. A věřte tomu nebo ne, ale i tadyhle ta bitva byla na 3 crowny. Takže to už je třetí, myslím, že v dnešním videu. Snad 3 ze 4 vinů, nebo už mám pátý vin? Kolikát je? Mám pátý vin a z toho 3 byly na... Seberu si 5 giantů, děkuju za štědrý dár. Otevřeme si crown chestku, proklikáme to rychle. Tady mě nic hustýho nečeká. A jdeme, doufám, na poslední bitvu dnešního videa. Hodím banditu, hokus pokus, uvidíme, jak to vyjde. A mám giant snowballu, kterou si chci zkusit, protože mám pocit, že jsem ji fakt ještě v životě nepoložil. A nevím ani, jak lítá, má docela jako veliký range. Co jsem tak viděl už dneska, tak nemá zas tak obrovskou damage, ale slowuje to a ještě to odhazuje. A teďka tady mám Witch Bandit Push, což je jeden z nejdivnějších pushů, co jsem kdy v téhle hře šel. A doufám, že vyjde, no úplně ne, ale ta Witchka tady bude mít dobrý elixír to. Dobrou elixírovou výměnu tady udělala, vzala tam toho docela dost. Já teďka tady hodím bety. Doufám, že ho to přiláká tak, aby to šípnul. Šípnul to, což znamená, že já dám teďka G-Gang. On hraje ještě Wizarda, jo. Hodím banditu, doufám, že tady ochráním princesku, že tady něco nahodí. Nahodil, přesně jak jsem doufal, udělal to. Jeho Wizard je dole, teď mi napsal well played, já mu teda poděkuju. Hodíme ještě Vičku. Hodíme, co ještě bych tady mohl hodit. Hodíme ještě Ice Spiritku. A máme tady ještě golemity, já doufám, že tadyhle to všechno k něčemu je, protože on má zase našetřený šípy. OK, šípy vypoužil, takže já hodím ty bety až teďka. A vypadá to, že to úplně k něčemu nebylo, všechno tohle to. Já tam zahraju golema, protože golem prostě je tak heavy, že on ho musí zastavit, protože jenom jedno fláknutí od golema je tak 300 všeho dole. Nahodím giant snowballu, nevím, jakou damage to dává towerkám. Ale zpomalil jsem všechno, což znamená, že golem dostal čas na to, aby se dostal na towerku. Teď tam popne, sebere to dalších několik hitpointů, ještě golemi ti tam něco málo seberou, 235 hitpointů na hlavní u něj. Teďkon, tady mám solidní problém. Protože on, no ale já jsem to asi prohrál, on mi to teďka šípne, jestli mi to šípne, tak jsem prohrál. Šípnul mi úplně všechno, co tam bylo. 400 hitpointů na věži. Já, ne, prosím. Já jsem si úplně myslel, jak tahle bitva už je vyhraná, úplně fakt jako, že totálně jsem si věřil. Hodil jsem tam Valkyrie a hned potom jsem zjistil, že hraju Elite Barbie, což je karta, kterou jsem neviděl a nehrál tak strašně dlouho, že úplně wow.
Lognul mi to, což znamená, že já položím třeba, hodím třeba barel Mega Knighta na jeho vičku. Doufám, že se Mega Knight otočí na vičku. Otočil, díky bohu, chlapec můj. On dává 150 hitem. Jedním hitem, to je docela dost, jako to jsem nečekal, že dává tolik, abych řekl pravdu. Teď si skočí, zabije ho. Já tady mám Elite Barbie, doufám, že nemá nějaký swarm, nějakou skarmu nebo tak něco. Kanon položil blbě, Elite Barbaři jsou na tom. Na towerce, Mega Knight se mezi tím postaral o kanon, jeho towerka je dole. Borec už brečí, já se usmívám. Hodím barel, tentokrát ho hodím zase hrozně dopředu. Což taky doufám, že nebude čekat. Tentokrát to taky nečekal, hodil to dopředu. Což znamená, že Mega Knight mi to vyhrál. Konec dnešního videa, já už mám fakt dost, tohle to bylo royálko jako fakt neskutečný, já nevím, jak dlouhý máte to video vy, ale já už točím asi 35 minut. Seberu si tuhle tu úžasnou kartu, seberu si tuhle tu úžasnou čestku, dostal jsem mirror a já můžu jít domů. Děkuji za sledování dnešního videa, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, budu moc rád za like, za odběr a za případný nakoupení mýho merče. Já se na vás těším zase příště, mějte se krásně a nazdar.